Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o dezinformacích, O průběhu jednání Pražského zastupitelstva i poslanecké sněmovny, o tom, že pravděpodobně skončí stavební spoření, ale také o tom, že se přepisují pohádky pro děti, ale dokonce i knihy pro dospělé. No a na konci to bude o tajném nahrávání a o jeho zveřejňování. Máte se na co těšit. Minulý týden se vám slíbil, že se budu věnovat dezinformacím a je to podobné jako u toho seznamu těch pohlaví a identit. Budu to mít celý seriál, budu to mít na pokračování. Zde je ta brožura, ta příručka a já ji postupně představím. Na začátku řeknu, že celá příručka je rozdělená do šesti kapitol, rozpoznávání dezinformací, včasné varování, rozbor situace, analýza dopadů, strategická komunikace a sledování výsledků. Tak, ještě než se do toho pustím, tak připomenu takové ty nejčastější věci, které slyšíme. Že dezinformace lež není názor. Typicky, že země není placatá, všichni to víme. Já jsem E, jako další příklad našel v té příručce například to, e, že v listopadu v roce 2017 informovala česká verze ruského portálu Sputnik, že na demonstraci proti korekci pomníku Maršala Koněva se sešlo 100 000 e, obyvatel, přitom jich tam bylo pouze 100. No to jsou přesně typické věci, které ale tady nikdo nebere vážně když někde přijde pár set lidí a někdo to vydává na to, že tam je několik desítek tisíc, tak je to přesně na úrovni toho, že země je placatá. Přece o tom se my tady nebavíme a já vám pak ukážu konkrétní některé příklady. Takže to jsou takové ty věci, na kterém je to postavené, že taková dezinformace je, ale žádný rozumný člověk to nešíří. Přece nebudu šířit to, že se někde sejde pár lidí a já to budu prodávat na to, že se jich tam sešlo několik desítek tisíc. Tak. A my začneme rozpoznáváním dezinformací. Tam je několik věcí, podle kterých my to můžeme údajně rozpoznat falešný obsah: identita, rétorika, symbolika, technologie. Vemu to v rychlosti postupně. Falešný obsah je manipulování s obsahem, například padělané dokumenty nebo obrazové materiály upravené ve Photoshopu. Proč o tom hovořím? Protože to samozřejmě může fungovat na obě strany. A je potřeba ty dezinformace vnímat, i když to dělají ti správní. A já vám tady pro vás několik příkladů. Myslím si, že je budete znát, protože se, já je budu recyklovat, protože jsou známé z toho eh, veřejného prostředí. V květnu loňského roku... Na jednom humanistickém webu se objevilo tvrzení, že Donald Trump označil zakladatele KFC za hrdinu občanské války, který zachránil armádu tím, že je krmil svým kuřetem nebo svými kuřety. Posledně se tato informace objevila dokonce v seriózních médiích, a až teprve poté se to dement, eh, dementovalo. Tak. Víte, jaké bylo zdůvodnění to, že se to šířilo? Že každý, kdo sledoval výroky Donalda Trumpa, se, nemusel, se nemuseli ty dezinformace zdát jako nepravdivé. Takže tím se jakoby odůvodňovalo, že ta absurdní informace vlastně jakoby zapadá do konstruktu vyjadřování Donalda Trumpa. A tím se to jako omlouval. Já jenom tím tady dávám příklady, že to jde i z druhé strany. Jiný? Falešné SMSky o mobilizaci, kterou údajně šířil tým Andreje Babiše. Nakonec se zjistilo, že ty SMSky vůbec neexistovaly. Já připomenu, že to sdílel na Twitteru i dnešní prezident Petr Pavel. Nevšiml jsem si, že by někde svítil alarm, že se tady šířila dezinformace. Další příklad, že Andrej Babiš na té tiskovce na závěr po, po výsledcích prezidentských voleb do mikrofonu řekl údajně své manželce Monice něco jako drž hubu už. Jo? A teď se tam dělal rozbor toho zvuku, jestli to řekl nebo neřekl. No on to samozřejmě neřekl. Ale na tom Twitteru to dva dny žilo. Je to dezinformace nebo ne? Je to falešný obsah, celé jednoznačně. Ale zase, krásně to zapadlo. Protože tyhle si dezinformace se šířit pravděpodobně mohou. Druhá věc, identita. Skrývání zdroje nebo udávání nepravdivého zdroje, například falešné účty na sociálních sítích. A opět, to jde oběma směry. Když se podíváte na Twitter, tak tam jsou falešné účty, které útočí a útočili permanentně na předchozí vládu hnutí Ano, a vlastně teďka na nás útočí i přesto, že jsme v opozici. Takže zase to funguje oběma směry. Retorika. Využívání zaujatých nebo nepravdivých argumentů. Například trollové provokující uživatele na diskuzním fóru. To už provokovat ani nemůžete. No, já tady připomenu, já to zase otočím, že stačí, že někoho obviníte z toho, že šíří dezinformace, anebo že je populista. Jo, rozdáváte ty nálepky a už je to zase, zase to tam do toho spadá. Je to vlastně to tež, z druhé strany. Symbolika. Zneužívání komunikační hodnoty událostí například u teroristických útoků. Technologie. Zneužívání technologické výhody například internetových robotů automaticky pomáhajících šíření zpráv. Tak, tady vidíte, jakým způsobem, na čem pracuje ministerstvo vnitra. Příště si řekneme eh, také to, to, jaké jsou cíle těch dezinformací. To mám pro vás připravené. Ekonomické eh, diskreditační polarizace společnosti, informační vlivové operace. Tak, vidíte, máme toho, je tady toho 24 stránek, takže to zabere minimálně nějakých 5-6 dílů. My jdeme dál. Minulý týden proběhlo zastupitelstvo, vlastně řeklo by se první zastupitelstvo pod novým vedením. Skončili jsme tuším kolem 9. hodiny večer, to znamená trvalo to jenom 12 hodin, to je rekord, ať se vám to nezdá, je to docela rychlé. Za mě tam proběhlo několik zajímavých témat. My jako opozice jsme prosadili téměř všechno, to znamená řešení koloběžek, hluku, zledáren, braník a výtoňský most. Vezmu to postupně. Eh, podíváme se na koloběžky, špatně odstavené koloběžky. Eh, zároveň Praha říká, že je může odstraňovat. Já jsem tam prosadil usnesení, aby se udělala analýza, jestli na to odstraňování není potřeba změnit legislativa. Já budu jedině rád, když ne. Když ne. A co to odstraní, když někdo parkuje eh, s elektrickou koloběžkou eh, na chodníku, nemá tam co dělat. Pokud ovšem ano, jsem připraven takovou změnu v poslanecké sněmovně načíst. Eh, druhé téma, které jsem prosadil, eh, to byl bod, to je permanentní stížnost občanů z braníku a okolí, dokonce z Barandova, a to je hluk z koncertů v ledárnách braník a tam jsou vlastně dva zájmy. Jeden je nějaká kulturní obec která tam chce pořádat ty koncerty, ale samozřejmě i zájem těch lidí, kteří, kteří, tam bydlí a které to opravdu reálně ruší. My už jsme před rokem se o tom bavili, měla vzniknout nějaká komise odborná, která, bude, která zhodnotí, zhodnotí, jestli ten hluk skutečně ruší nebo ne, jak se šíří ten zvuk kolem Vltavy a podobně měla to na starosti Hana Kordová Marvanová. Já jsem se jí na to ptal na zastupitelstvu, ona údajně měla celý nějaký dokument k tomu, ale zřejmě ho nikomu nepředala nebo si ho nikdo nepřevzal, nevím. Aspoň jsem byl rád, že zastupitelstvo schválilo, že bude pokračovat pracovní skupina, kde jsou jak zástupci kulturní obce, tak ti místní obyvatele, tak zástupci všech zastupitelských klubů. Takže vás o tom budu informovat. Já jsem na to tlačil hodně proto, že je před námi, a to se týká i těch koloběžek, sezóna. Začne sezóna. A v momentě, kdy my to nevyřešíme teď, a podle mě už je pozdě, tak zase ta sezóna projde s argumentem, že není možné pravidla měnit uprostřed. Jo? Že někdo ty koncerty bude mít za ně a stávající situace, a za stávajících podmínek a kritérií a někdo jiný už by, pro někoho jiného už by se to změnilo. Jo? Takže proto je potřeba to udělat teď. A já doufám, že se aspoň něco stihne, aby zároveň ty koncerty se konat mohly, ale zároveň, aby se vzal v potaz, vzali potaz ty stížnosti občanů. Poslední věc Vítonský most. Zase tam na sebe naráží dva zájmy. Jeden je postavit nový, moderní, druhý je maximálně pokud to jde, rekonstruovat ten stávající železniční most, přidat tam třetí kolej a zachovat tuto památku. Takže my jsme přijali usnesení, že uděláme maximum pro to, aby se to rekonstruovalo u toho stávajícího, přidala tam třetí kolej, pokud to půjde. Ale zase SŽ a ministerstvo dopravy má na to trochu jiný pohled než Praha. SŽ je zpráva železnic. Tolik tedy Zastupitelstvo hlavního města Prahy. Pokud jde o, o centrální politiku, zaujal mě článek, že opozice nekárá a nekritizuje ministra spravedlnosti Pavla Blaška. Tady je článek. A tam se píše, že kritice opoziční ano a SPD však ministr uniká. My jsme dostali vynadáno od autora to by až je pospíchala, že nekritizujeme ministra. Takže my na jedné straně dostáváme kritiku za to, že jsme destruktivní a v tomto případě zase, že nekritizujeme vůbec nebo málo, tak, tak nevím, kdy, kdy, budou novináři spokojeni s naší roli opozice. Zatím jsem nezaznamenal, nebo nezaznamenala jsem v minulém období, že by až takhle byla doslova grillovaná opozice. Že to vlastně vždycky dělá špatně, že buď kritizuje moc, ne, nebo vůbec. A tím se dostávám k poslednímu bodu aktualit z minulého týdne, a to je páteční jednání poslanecké sněmovny, kde jsme mimo jiné projednali i schválili novelu stavebního zákona, a tam to proběhlo, proto to navazuje na tu nekritiku Pavla Blaška, tam to proběhlo až neuvěřitelně klidně. My jsme schválili čtyři zákony ve třetím čtení, tři z nich se týkaly právě novely stavebního zákona a jedna úprava zákona o veřejných zakázkách. Proč to šlo tak v klidu? Protože koalice konečně nás vyposlechla, komunikovala s náma, byli jsme schopni se domluvit, jakým způsobem to bude probíhat. Ten poslanec, poslanec Pirátské strany Jakub Michálek, stáhl svůj pozměňovací návrh z toho zákona o veřejných zakázkách, který byl pro nás červeným hadrem. Prostě jde o to, že došlo k dohodě mezi koalicí a opozicí, aby jsme třeba některé pozměňovací návrhy my prohráli. To je normální vlasování. Tak tam došlo primárně k té dohodě o tom, jakým způsobem to bude probíhat. A proto se stalo, že jsme schválili čtyři zákony, skončili jsme já nevím, v jednu hodinu tuším a jde se dál. Kdyby to takhle fungovalo dál, tak já budu naprosto spokojený. Nejde o to, že pak to hlasování prohrajeme nebo vyhrajeme. Asi prohrajeme. Nebo ne všechno my prosadíme z těch pozměňovacích návrhů. Ale že ty základní směry, že tam se v tom domluví koalice s opozicí. A tady já vždycky říkám od začátku, že to má v ruce koalice, ten silnější, a to je vládní většina 108 poslanců. Když se, když se bude chtít domluvit, tak budou probíhat jednání sněmovny přesně tak, jako v pátek. A my jdeme na ochranu spotřebitele. Končí stavební spoření. Takové informace teďka čteme v médiích. Proto tohle přesně spadá do této podrubriky ochrana spotřebitele. Protože bohužel to vypadá, že to bude pravda. Tato vláda, minister financí, přichází s tím, že by ukončili státní podporu stavebního spoření u běžících smluv, že by to snížili z 2000 na 1000 a u těch nových by to úplně zrušili. Za mě špatný krok. A tu neříkám, že by se tento produkt neměl zmodernizovat. Měl. Letos oslaví 30 let a samozřejmě ty podmínky, za kterých to bylo, když to vzniklo, jsou úplně jiné než dneska. To já se nepřu. Ale pojďme to zmodernizovat k tomu účelu, ke kterému to stavební spoření vzniklo. Jak to jak vyplývá z názvu? Stavební spoření. To znamená, pojďme třeba dát naopak větší příspěvek těm, kteří to použijí pro ty stavební účely. Rekonstrukce, výstavbu a podobně. A naopak to pojďme škrtnout těm, kteří to mají jako druh spoření. Protože mají, nějakou, mají spoustu jiných možností. Nebo pojďme podpořit Mladé lidi, kteří si dneska nemohou dovolit, dovolit si něco koupit nebo rekonstruovat, nemají ty prostředky. Třeba do 35 let, že by tam ten příspěvek byl vyšší, a nad 35 let třeba žádný. Těch kombinací je množství, určité množství, ale pojďme se o tom bavit. Jak jsem předtím chválil koalici, opozici, že se snažila s námi dohodnout kolem stavebního, kolem stavebního zákona, tak to by mělo fungovat i u tohohle z toho produktu, protože on tady trvá 30 let a má to v nějakou setrvačnost. Prostě není možné přijít a říct, zrušíme to, tečka, protože chceme úsporu. Ta úspora stejně nebude hned, bude to mít nějaké spoždění, budou tam tutově žaloby, protože to se týká už běžících smluv. Ale navíc je to určitý precedens. Je to precedens v to, že lidé mohou přestat důvěřovat v to, co garantuje stát, Protože tady máte prostě nějakou smlouvu, máte tady vázací dobu 6 let a najednou vám někdo řekne uprostřed, tak a nebude to 2000, budete dostávat 1000 korun. Máte cílovou částku. A tohle jsou všechno prostě jasně dané věci. Takže až minister financí příští rok nebo někdy v budoucnu přijde třeba se státními dluhopisy a aby lidé do toho investovali, kdo do toho bude investovat? Kdo? budou tam na snadě, se úplně nabízejí otázky a nezměníte zase po letech pravidla, třeba protiinflační státní dluhopisy nebo něco takového. Za mě rizikové, typicky věc, která by měla jít po dohodě koalice, opozice. Prostě není možný škrtnutím tušky, jenom takhle zrušit produkt, který tady funguje 30 let, lidé tomu věří. Ale pojďme ho zmodernizovat. Druhá věc se týká se týká úschov peněz u notářů, u advokátů. Předpokládám a doufám, že každé takové opatření, které vám za chvilku řeknu, tak zvýší ochranu proti spronevěře. Občas se to dočteme. Spronevěra peněz, které jsou v úschově, zejména u advokátů, už méně u notářů. Ale narazili jsme na to například u krachu Sberbank, kde ty peníze jsou tam pojištěné ze zákona úplně stejně jako. Peníze na bankovních účtech. No Jo, ale vy si to nevybíráte. Vy si, si nevybíráte, u jakého advokáta třeba má. má jak, nebo, takhle, kde ten advokát má účet v jaké bance. Ten klient si to nevybírá, to vybírá advokát nebo notář. Takže když ta banka potom zkrachuje a jsou tam vaše peníze a je to ta úschova, Protože, protože kupujete nějakou nemovitost, no tak vy to nemůžete ovlivnit. Takže tohle je téma, které se nám sem vrací. A já jsem rád, že notářská komora České republiky chystá systém, který by ty klienty upozornil. Ta novinka spočívá v tom zavedení v systému notifikací, kdy bude vlastník peněz okamžitě informován o jakémkoliv pohybu peněz na účtu, na kterém jsou ty peníze uloženy. Protože každý ten notář musí ty peníze mít uloženy zvlášť. Zvlášť vlastně každý případ, každý klient na zvláštním účtu nebo pod účtu. Takže ten systém notifikace by upozornil toho klienta, že se tam nějak s těmi penězi hýbe. Jinými slovy, za mě přečte si potom ten článek z z serveru měšet.cz, který najdete zase pod videem. Za mě každá ochrana spotřebitele je v tomhle tomu užitečná a každá osvěta o tom, co se s těmi penězi v těch úzkovách děje, také. A my jdeme na další rubriku. V rubrice Politická hyperkorektnost se budu věnovat přepisování literárních děl na straně jedné, pohádek a knih pro dospělé. A na straně druhé budu pokračovat dál v tom seznamu těch pohlaví a identit. Dneska jsme na řadě máme 11 až 20. Tak, začnu tím přepisováním knih. Asi jste to zaznamenali v médiích, že dokonce to, já jsem rád, že to vyvolalo emoce rozhodnutí upravit v pohádkách slavného spisovatele Roalda Dála Potenciálně urážlivé výrazy. Já už bych to nazval skoro jako cenzura. Týká se to různých pohádek, včetně známé Karlíka a továrny na čokoládu. Já opravdu nevím, kde tohle to jako skončí, ale tady vidíte, že tohle téma je nekonečné. My budeme prostě přepisovat díla, budeme přepisovat pohádku, aby náhodou se dneska někdo necítil být uražen nebo dotčen. Přitom stačí, podle mého názoru, jenom tu pohádku nějak číst, vnímat a vnímat to, že byla psaná v nějaké době a ne jí přizpůsobovat jazyku dneška. Tak, ale to nekončí jenom u pohádky. Představte si, že se budou přepisovat a doplňovat korektními výrazy i detektivky Agáty Christy. Tak, oni budou vycházet v nějaké přepracované verze, verzi, ty knihy. tak, krok nakladatelství to mě zaujalo. Chce víc vstříc čtenářům, kteří původní znění považují za urážlivé. A následuje přesně poté, co nakladatelé iniciovali podobné změny, například právě v románech Roalda Dála nebo Jana Fleminga. Drobné změny textu se týkají detektivních příběhů se sečnou Marplovou, to znáte, a Erke a Poirota, napsaných v letech 1920 až 1976. Takže ti z vás, kteří se rádi dívají na Eka Poirota v televizi, tak věřte, že vyjde zřejmě nějaká nová verze, která bude pracovat s jinými slovy, zejména tedy ve vztahu. K, jak dneska tomu říkají, stereotypnímu používání používání různých etnicit, postav a, a podobně, barvu pohlaví a tak dále. Ne, mně prostě přijde, já to vnímám jako dílo, které bylo někdy v nějaké době napsané, já to přece vnímám dnešními, dnešním pohledem, nepotřebuju na to, aby mi to někdo přepsal aby mi to tady někdo jaksi předpřipravil. Myslím si, že trochu děláme dneska z těch lidí jako hlupáky. A tohle je za mě přes čáru typicky politická hyperkorektnost. Tak, a my jdeme dál do seznamu e, identit. Zase se omlouvám, jestli to nepřečtu správně. E, tak, máme jedenáctku a končíme dvacítkou, dohromady jich je 270. Takže to vidíte, že to máme na dalších ještě 6 dílů. Tak, amare gender, genderová identita se mění vlivem osoby, ke které máme citový vztah. Ambigender, pocit dvou pohlaví současně. To je zajímavé. Ambonec, ambonek, osoba se identifikuje jako muž i žena a přesto není ani jeden. E, ami, amica gender nebo amica gender, tuto genderovou identitu ovlivňují přátelé dané osoby, je velmi proměnlivá. A já mám pocit, že některé ty věci jsou si hrozně jakoby podobné. Nevím, jak to vlastně člověk může odlišit upřímně. E, Anesi gender, osoba má blízko k určitému typu pohlaví, přestože se lépe stotožňuje s jiným pohlavím. Docela by mě to zajímalo, Jakoby vysvětlit k tomu něco blíž. E, Ange, uh, uh, ange, angenitální, angenitální, abych to přečetl správně, i když má osoba identifikované pohlaví, jejím přáním je být bez jakýchkoliv primárních sexuálních charakteristických znaků. Ano, gender, toto pohlaví se postupně vytrácí, ale vždy se ke stejnému pocitu vrátí a non-gender. Genderová identita je osobě dána, ovšem nejraději by daná osoba byla bez jakéhokoliv určení. Já mám pocit, že to se furt takový točíme, jenom to jinými slovy popisuju, ale třeba se mýlim. Antegender jedná se o takzvané proteánské pohlaví, kterým může být cokoliv, protože nemá tvar ani hybnost. A gender toto pohlaví ovlivňuje úzkost. Tak a příště začneme v třetí desítku a my jdeme na další rubriku. V podrubrice Dvojí metr mám dvě události z minulého týdne. Jejímž společným jmenovatelem je nahrávání, nebo tajné nahrávání, a potom jejich pozdější zveřejňování. Krásný učebnicový dvojí metr. Pojďme na ně. První je vyhození ředitele úřadu práce, který si nahrál schůzku s ministrem práce a sociálních věcí Marianem Jurečkou. Teďka beru bokem tu situaci, že tam dochází k zajímavému paradoxu, že ministr nabízí řediteli úřadu práce nějakou mimořádnou odměnu v momentě, kdy skončí, jakože dobrovolně ale zároveň to prezentuje, že je s ním minimálně půl roku nespokojen. Pokud jsem s někým půl roku nespokojen, tak mu to dám najevo, dám mu nějaké výtky, přesně tak, jak to ukládá zákon, služební zákon, a potom toho ředitele vyhodím, rozloučím se s ním. Ale přijde mi trochu zvláštní, jsem s ním nespokojen, ale pak to řeším s tím, že mu nabídnu nějakou odměnu, on pak odejde sám. tak když mu nabídnu odměnu a napíšu mu, že fungoval dobře, jakože se s ním rozloučím v dobrém, tak ale to trochu neguje to, že jsem s ním nespokojen. Takže to teďka beru bokem. Mě tam zaujalo to, že se samozřejmě v rámci dvojího metru najednou všichni podívují, že si to pan ředitel nahrával. No, kdyby si to nenahrál, a to nejsem žádný příznivec toho, aby jsme si nahrávali naše rozhovory e, s kdekým, ale to určitě ne. Ale kdyby to nenahrál, tak by to bylo tvrzení proti tvrzení. Jo. Tím, že to je nahrané, tak to nikdo nemůže spochybnit, minister to nemůže spochybnit, ale všimněte si, a to je ten dvojí metr, najednou ta nahrávka je něco špatného, něco nejapného, něco nevhodného. No tak já tady připomenu, připomenu, že se tady v tom veřejném prostoru používaly nahrávky, to byl nějaký ten účet Schumann, nahrávky, jak Andrej Babiš někde v interní, na nějaký interní poradě nebo v nějakým interním rozhovoru mluvil sprostě a všichni se tím bavili. A zpochybnil někdo to, že to bylo nahrané? Ne. Dál, co si vzpomínám, porada na televizi Prima a jak, jak, je, jak je řízená šéf redaktorkou a, a co údajně nebo řekl nebo neřekl zástupce majitele a všichni, všichni řešili ten obsah. Neřešili to, že se nahrávala tajně porada redakce televize Prima. Ale v momentě, kdy se to nehodí, tak se neřeší obsah, ale řeší se to, že to někdo nahrával. Tady vidíte zase odkazy na články, kde v tom prvním ministr práce Jurečka říká, že nechyboval, nerezignuje. A tady v druhém jsem našel, že jeden z právníků říká, že to jeho jednání bylo horší než trafiky z kauzy Naďová. Tak, tak to bylo první nahrávání. A teď se nám to krásně sešlo a máme tady druhé. A to, byl ten, to byla ta situace, kdy moderátor e, Železný zaparkoval někde na přechodě nebo před přechodem, šla tam městská policie, on byl takový, docela vůčiním, docela vůčiním takový jako velmi razantní, až arrogantní. Oni to nahráli, je pravda, že z toho asi to trvalo 40 minut, 40 minut to řešili, pak tam přijela i státní policie, pustili z toho asi 6-7 minut ven s nějakým velkým spožděním. To otázka, to mě docela zajímalo, proč tam bylo to několika měsíční spoždění a proč pustili jenom 7 minut, proč to nepustili celé. Ale zase, ten princip je zase stejný. Ten princip je zase stejný. Neřeší se ten obsah, že někdo parkoval nevhodně a choval se povýšeně a arrogantně, ale proč se to nahrávalo, ale já pokud vím, tak městská policie to nahrává a státní policie skoro vždycky. Pokud nejde o známou osobu, tak to zveřejňuje a my se nad tím vždycky všichni podívujeme. To jsou různé honičky, zákroky a podobně, takže mně to přijde, že to je úplně normální. A ta městská policie se tím chrání že jo, sebe sama, aby nikdo ji neobvinil, že byl nepřiměřený nějaký zákrok. Ale já jsem si tady zase v rámci dvojího metru tam představil, kdyby se to týkalo nějakého jiného novináře. Toho, který je, jak já tady říkám, na špatné straně. Všimněte si, neporovnávám novináře a politika, že bych řekl třeba politik ano, protože to je nesouměřitelné, ale novináře. Tak mě napadl takový Xaver Veselý. Tak si představte, že by takhle někdo natočil, že jak on sedí, on stojí někde na, ne, na, přechodu, tímhle tím způsobem jedná s městskou policií. A zase dám takovou řečnickou otázku. Řešilo by se to, jestli je v pořádku zveřejnit tu nahrávku, byť se spožděním a byť nějaký sukus z toho, anebo by se řešilo to jednání toho, novináře. Za mě z těch reakcí za poslední roky mám pocit, že by se řešilo to jednání toho novináře. A tady zase vidíte, že se to úplně, úplně, se to otočilo a v zásadě se to otočilo proti těm strážníkům, proti městské, městské policie. Takže, tak vidíte, dvakrát nahrávání, dvakrát zveřejňování a dvakrát tady krásný dvojí metr a máme před sebou poslední část dnešního dílu. Jsme v poslední části zajímavé komentáře ze sociálních sítí. A dneska tady pro vás mám přímo tweet od nejvyššího z nejvyšších od eh, nového prezidenta České republiky Petra Pavla, protože ten jeho tweet mě zaujal. Apeloval jsem, aby Německo v této nové éře mezinárodních vztahů vzalo iniciativu v geopolitických otázkách do svých rukou. A neslo zodpovědnost za Evropu, o kterou se budeme moci opřít. Jsme připraveni ho v tom podporovat a pomoci budovat jednotu napříč demokratickým světem. No, tak ta, ta první část OK, ať Německo veme iniciativu do, do vlastních rukou, i když tady furt neustále jako šermujeme Evropskou unii, tak nevím, proč jenom jedna země by měla vzít iniciativu. Tak já jsem si myslel, že furt jsme Evropská unie ale OK, ale potom a neslo zodpovědnost za Evropu, proč by Německo mělo nést zodpovědnost za Evropu? To teda to tomu nerozumím a určitě ne, o kterou se budeme moci opřít. Proč bychom se měli opřít, opírat o, o Německo? O, o, o to, to vám tady říkám jako euroskeptik, o jak živo, euroskeptik, jo, a netajím se s tím, když už teda, tak o Evropskou unii, Evropskou unii, protože často vidíte, že Němci mají trochu jiné zájmy. Jo, viděli jste takový ten jejich chladný postoj k tomu konfliktu na Ukrajině. Oni tady deset let stavěli e, s Ruskem Nord Stream 2. E, tak e, máme se o ně opírat, nebo ne? Nebo v něčem ano, v něčem ne. E, za mě tohle to není moc povedený, ty být z mého pohledu. Nejsem expert na zahraniční e, politiku. Ta poslední věta tam mně přijde, že je trochu z jiné doby, jsme připraveni ho v tom podporovat a pomoci budovat jednotu napříč demokratickým světem. Jednota napříč demokratickým světem zní hrozně floskuloidně, a se na mě nikdo nezlobí, ani pan prezident, pardon, omlouvám se, působí to takhle na mě. Tolik, tolik zajímavý komentář z minulého týdne, tím se s vámi Loučím a připomínám, že i přesto, že to je psané černé na bílém. Nemusí to být černobílé. Mějte se moc hezky a zase za týden nasledanou.